Tak, čau lidi, zdravím vás Johnny, jsem tu s Avatarem Nazdar. a s Markem. Čau. Který je buzna. Tohle je první díl, sice už vidíte, že máme výbavu, ale stala se nám dost blbá nehoda. Smazal se nám první díl, takže našli jsme NPC vesničku a nám se to strašně líbí, že jsme našli tu NPC vesničku, takže my jsme to nechtěli dělat od znova. Takže vám ukážu, máme tady pár věcí, jo. To je ze začátečního dílu. Jinak jsme tady trošku kopali, trošku víc kopali. Našli jsme prasklinu v zemi, tady, do té se vydáme v třetím díle, asi. Teď bych, jo, ještě máme už pár ironů. A už... Jenom abyste neříkali, že tím železem plýtváme, tak ten Marek má tu helmu ze zombíka, nebo... Jo. On zabil zombíka a padla mu z toho helma. Tady můžete už datavit ten iron. Já žádný nemám. Jo, Hele, počkej. když je noc, rovnou se vyspíme. Jo, máme ty postele ještě. Jo, já mám jedno u sebe. Počkej. Jo, já ještě si ještě jsme udělali tady takovou místnostku na postel. Jsme potkali takový úplně údolí ovcí a našli jsme postele. Teda, Počkej. to... Ale já nemám postel. Ne? Já mám. No tak to jste jenom dva, musíme pak ještě najít 2 vlny. Sakra. Takže je tam dejte. A nebo jeden se odpojíte, takhle to můžeme taky udělat. Ne, to nebudem podvádět. Jak se odpojil, ne? Ne, odpoj se. Tak jo. Left the game, join the game. Už? Ne, ještě ne. Už to bude. Ej, spí. Ej, on se připojil, ne, odpoj se. No jo. Už to bude. Tak, Už? jo. Tam jenom abyste věděli, tak tam jsem ze začátku těžil, tady vás provedu po té vesničce. Kdo se vyspal v mé posteli? Já. Tady jsme už zasázeli ty sazeničky z toho sněžného biomu, tam máme sněžný biom, tam jsme těžili dřevo. Co budeme dělat? Hej Joši, ta studna je úplně hluboká. Fakt? Jdem se podívat. Úplně hrozně moc bloku. Já nevylez. Ale musíme sehnat hodně jídla. Já ti pomůžu. Počkej, já to tady vykopám, víš to nemůžu takhle. No, můžeš, no tak. Já jdu sem. Hej, tak ale musíme najít ještě ty 2 vlny. Já jdu najít, jo? Jo, jdi hledat. No ale stejně pak netrefím. Tak si vyfoť souřadnice. Mohli bychom se pak přestěhovat do tady tohohle většího domu, ne? Tady do toho. No, tam do toho většího. Ne, tady pojď vpravo, jsem za tady, pojď. Už vyrostly. Tady do toho většího. Sakra. Napojili bychom se tam na tu prasklinu, jak jsme našli pod zemou. Já mohli bychom. Tak. Hop, hop. Sorry. Je nám to fakt líto, ale my jsme to jaksi, nebo spíš Johnny to pokazil. Jo, strašně. Jo, on. Nikdo jiný. Mám 2 chleby. Tak já jdu zdar. Mám 8 železo, já jdu zdar. Nechceš si vzít to rovnou, když už jdeš na výpravu nůžky? No tak dej. No tak dej. Hele, ten vesničan. Čuti muti. Počkej, vyrábíš, nebo si je mám vyrobit? Tak si asi vyrobím. Já to tam jdu nějak kolem té praskliny nějak pěkně udělat. Ne, jsi si vyrobil kýbl. To je prej na začátku. Neplýtváme ironem. No co, kýbl se nám hodí. Jo. Čemu k vodě? A glávě. Já už to nějak stěhuju, jo, do toho nového domku. A je ta prasklina je nádherná, ale se mi úplně líbí. Jo?
Hej, tady je strašně moc těch jak slepic. Já je pozabím. Aspoň budeme mít kuřata a pak si... A budeme mít vajíčka. Dva vajca. Na zača- Dva na vaj... zača- dva- na začátku toho prvního, Jo, padlo. kterého se nám nepovedlo udělat, tak jsme se bavili, že prostě budeme bydlet ve skále a prostě takový a pak jsme prostě přešli horu a našli jsme PC vesničku, tak jsme... No jo. Tak jo. Ta si vesnička je lepší. Tady už je teda ten nový příbytek, jo? Hej, tady máme bazén, aj. Fakt? Kde? Tady, počkej, ti ukážu. U té studny. Jdu se tam podívat. Ty jsi tam rozkopl to? Ne, Takže jo. ne, čem tady? Jo? Hop. Není tam nějaká kejvka? Ne, není. Pracujeme na intru Mhm. našeho studia, nebo jak by se to dalo říct, No, kanálu. kanálu, tak no. Budeme točit určitě Skyblog, ale to nebudeme točit 3. Tam budeme točit i, možná určitě tam bude Pit, když jsme ho vynechali tady z tohohle let's playe. Stejně nemluví. Tak hoši, ale asi máme hodně zásobu jídla. Hej, kde je ta bedna? Víte Ta- proč? tam, Máme tam. hodně zásob jídla. Proč? Kolik máš? Mám 20 kuřat. Dobře. A tady ještě tak 10 nebo 20, že? A je dobrý, že tady máme ty obilné farmy, to se taky zhodne. Na to jídlo. Víš, ne, tam nekop, já tam chci udělat takhle čestky, já ti ukážu, jak chci udělat čestky, jo? Si udělám, kolik vlastně? Tady je 1, 2. hned kousek džungla. Tak to nebudem chodit, protože se Však nám ne. to... Ale ona je krásná. No, ale lagovatá. Já se úplně těším na to, na Spellblockers nebo něco takového budem. Jo, a když to rozjedu. No. Znám to tady. Snad jo, ale... Protože To je fakt dobrý, no, ty Spellbound Caves a takové. budeme dělat ještě nějaký tutoriály na jak vyrobit nějaké věci třeba. Minecraft Wiki. Ne, ale... Jako třeba jak udělat dělo a tak. No, já jsem celkem bohatý. 31 kuřat a 35 pírek. Tak to upeč. Dívej, jak jsem udělal ty čestky. Podívej. A tady takhle máme mezi něma vchod, kde budeme mít spací místnost, jo? A tam budeme chodit akorát do té kejvky. Co bych ještě tady udělal? Dám nějaké věci do kejvky a půjdu asi natěžit něco. V příštím díle se rozhodně vydáme tam, že dolů do té praskliny. To bude vlastně celý díl asi teda. Jo, těžení. Železa a diamantů. To doufáme, no. Tyjo, to už tady je jenom 3 železa. Já z toho vyrobím to sekeru, Jinak- jo. Až bude mít víc odběratelů, tak natočíme určitě nějaký movíčka, jestli teda Jo, bude určitě. to tak. Jestli teda budeme mít víc odběratelů, to doufáme. Taky tam může přijít nějaký borec, který to tam všechno to vyhejtuje. Hm. Máme po srandě, že? Stopujeme si to zase? Jo. Určitě. Určitě jste si všimli, že teď je hodně velká dávka videí. Ale Protože nemáme co dělat. Aha, přesně tak.
A nás točit baví. Hej Maro, máš to žrádlo nějaký? Před kuřát. A víš to, že se nestratíš? Jo, teď tady furt vidím tu NPC vesničku. Tak mě dej to žrádlo. Omluváme se za menší střih, přišla sem mamka. Znáte to, rodiče. Takže pojďte už domů, ne? Jo. Máš ty masa? Jo, co v truhle. Dobrý. Tam bude spací místnost, až tam přeneseme ty postele. Tak kdy ještě dá? Jo, už jsem tady, tak pro dnešek už to asi ukončíme. Děkujeme, že jste to video zhlédli, že? No, pokud jste to vůbec zhlédli. Teď taky jsem to chtěl říct. No, dokonce. Tak těšíme se na vás příště. Jo, čau. Čau. Čau.